Monaco, Monaco, Monaco. Čeká na závod, ale před závodem ještě kvalda. Auta nastavený na 100%. Víc už pro to udělat nemůžem. Qualifying is coming up and the drivers will be ready and raring to go. Qualifying means everything around Monaco. With little chance of overtaking in the race, getting as far up the grid as possible and keeping the car intact is every driver's goal on this unforgiving circuit. And here's a driver there's been quite a focus on recently, Karun, Valtteri Bottas. Well, Crofty, here is a driver who's just oozing confidence right now. We could see the impact it's having, and I'm sure that'll carry tam, vole, svítíš tou baterkou, holka. Hold on tight, because we're getting underway. Tady budeme asi v prdeli. Počkej, musím brát autodíly nový. No to mám vlastně. Motor mám, všechno nové. To musí vydržet. Jdem na to. No tady není ta kvalda, jak byla předtím, ta ATA 2. Tady je na červené. Jde mi tam vyslat, tohle, kluky. Jdeme je tam vyslat, kluky. Mode out. Works the brakes. Na červených gumách asi nemám šanci se dostat do druhých kvaldy. Ještě na bílejch bych se tam dostal, ale... No ale tady 45% deště. Aby ještě nesprchlo, to by byla prča. Na závod. Dáme si to od Bottase z auta. A nebo ne, dáme si to zvenku. Tepneme si sektory. A jdeme na to. So, mode push when you're ready. Traffic is good now. And go. No, Joe jede přede mnou. Ne, za mnou. Tady je taky DR skoká na cílovce. So, currently in B2. Oh. Engine a bit.
Zatím 15. No, teďka počkám, až budou nagumovaný. Až to bude nagumovaný, počkáme. Úplně na konci. Ajajajajajaj. Začalo nám pršet. A to by bylo ale dobrý, že bychom se dostal do druhého kola. Už nebudu ani výjíždět, to nemá cenu. Ale... To už nemá cenu výjíždět. Mám ještě vyjezd. Ještě teda vyjedu, no, za chvíli. Co mám za problém tady? Mám nějaký problém, nevím jaký. Dáme si to z kokpitu. Takhle, z kamery. To netuším, ty vole, co mám za problém. Pneumatiky jsou cool. Problém, jo, mám studený pneumatiky. OK. No queuing ahead. Mode push when you're ready. There will be queuing. Okay, to go. A jdem, Valtteri. To je pršet stejně za chvíli. Mám zelený čas? OK. Ty vole, pust mě tady pod mostem, rychle. Výborně. A jedem. Žou má žlutej, ten se nezlepšil. Žlutej. Hala, že jsem poskočil. Výborně. No 80 setin lepší kolo. Sežou. Žou nic.
14. 18. Jo. Tak jdem na to. Jedna, 9, 7. 1, 11, 5, 1,8 sekundy. Aha, sobota mírný déšť. Prší. Ty vole, to chci je přímo. No ty intermediálky jsou do takhle. Počkám, nemá cenu vyjíždět. No, vyjedu. Kdyby se to zhoršilo, tak to může být ještě jako horší. Kdyby to skočilo přes 4, tak se budu muset oblíknout ty full vety a to by byly pomalejší časy určitě. Takže si to radši zkusím zajet teď. You can work the brakes? Yeah, copy. Jeden Valtteri. Stoupá to nahoru. Jedna, dva, tři, dva. Slow in, stay negative in a delta. Slow in. Thank you.
Ty víš, že jsem takhle bídnej, no nic. Naopak vysychá, že je to proč. Zkusím dvě rychlý kola. Přestal úplně. Vysílám. You can work your tires more. Copy. Tak, pušuju, dvě kola takhle, to je. Krásný zelený sektor. Pušuj. No more overtake. Copy. Copy.
Ne, nezlepšil jsem se. No nic, tak jdeme do závodu. No fear. Bez šance. Ještě. Tak Verstappen, Perez, Leclerc, Alonso, Sainz. Well, there's nothing quite like it. Začít na softech. Tady zkusím obráncenou strategii. Monte Carlo are ready as the drivers prepare for the 78 laps of the Monaco Grand Prix. A chance to see just what Charles Leclerc can achieve here. P3 is a decent starting position, and they should get a good haul of points if they play the race right. But there's no more time left. We've got a race on our hands. It's time for one of the most exciting races in the world. This is the Monaco Grand Prix. And it's lights out and away we go. Jo, tohle jsem chtěl, taktiku. Use overtake. Okay. And use overtake. Copy. Jak to, že zase ztrácím, to, že oni tam mají... Oni musí jívat tu baterku plejtovat, co volím. Na startu, nejmožný. Copy. Autotech. Copy. Okay, to push one more step, push one more step. Copy. Jak jsme na tom zkoumáme, no taková, taková všeho chuť. Užijeme Albonovi, tak uvidíme.
tam dejte to DRS-ko, kluci, vole. DRS enabled. Ty vole, ty mi ujeli, ale o 4 sekundy, to je teprve neskutečný, vole. Just look after your tires, especially on the rears. Tak, jedem, jedem. Copy. No, Norrisovi to nějak sedí tady. Ty vole, ten Norris letí, ty vole. Pojezdí patnáctky, no. Že takhle letí s tím Sargentem. Mají taky softy, jo. Asi pušou, protože mají na 90. No, oni za chvilku přestanou. Všem předě, no. A Verstappen má taky bílý gumy, jo. Jak jízdí časy, jo. To je Brutus. Fernando. Russell za Strollem. To je nějaký smyk, ne? Co Piastri, vede někde za náma. To zavěšení liví, jak se hejbe pěkně. Hulkenberg nejrychlejší kolo. Drží se mě jak homro košile, Piastri. Mm-hmm.
Ty vole, on se nechá předjet, to je nula, ten Bottas. Tak pojď trošku zatlačit. We need to increase the pace a bit. Okay. Mode push. Copy. Tak to bude hodně long game tohle, jestli z toho vůbec něco vznikne. Piastri furt ujíždí, ty vole, to není normální, vole. Na Norris. Okay, Valtteri, we need to slow down. All good. No, vypadá, že tady pomalý okruh mi nesedí, no. Ta Imola mi se dělá dobře.
časy na kolo. Byla pomalej, 18.5. To nechápu. Kde se můžu s nima rovnat? Ani safety car žádný nepadne, tyjo. Jedem, šíku. Co dělá, to však zpomaluje.
Ty vole, má padat dneska a zítra. To napadne tady tak 10 čísel. Co ty, koučku? Co ty? No, ještě máme čas, hele, do 21:40. Tak půjdeme. Co tady ty šášulové dojedou. Nervis musel dostat nějaký nový komponenty, to není normální. Že ujel o 20 sekund. Já jsem v prčicích, protože mám rozbitý větrný tunel a nemůžu designovat. Kluci jsou na mě nalepený jak klíšťata. Už je tady na Sarčan ten nalepenej. To se podíváme, kde se asi ona cílovce. Jo, zatleskejme. To jsem nečekal, že tohle byl takový fiasko, když jsem si právě tady viděl na Monaku.
Zase když mi to nejde na červený, tak mi to logicky nemůže nic ani na bílej, že? Alonso je 2/10 za Leclerkem. Když zkusím zapušovat, tak jaký budu zdět kola. No, já už mám modrou vajku. Už nás Max dojel. Taky to umí ukazovat. Pokaždý jinak se mi zdá. Hamilton to už je v boxech. Tak se na to podívej. Už vyjel přede mnou dávno. Hmm.
Co obuli, kluci? Média. Try to build a gap ahead. Copy. To bude pronuděný závod. Nevím, co tam dát za gumy, 40 sekund ztráty. Dám tam hardy, abych pak mohl zpátky na softy, kdyby byla nějaký safety car, abych mohl přezout. Schválně, na co půjde Albon, se podíváme. We need to start to protect these rear tires. Yep. Tak na co šel Albon? Na média.
Benny. Co je? Co je ty, kluku? Co? Hele, máš tam granule, tak si jdi sníst. Co pak? Co je? No, co pak ty, kloučku? No. No. Tam sázejí, kluc. Nikdo nešel na hardy, vole, což je hodně zajímavé. Ferrari's team prepared for the stop. But they run into trouble and it holds up their stop. Ty vole, tak to je hodně špatný pit stop. Ty vole, to byl 20-sekundový pit stop. Tak to pápá, první pitka. Kde je Ferko? Sainz, sedme, jo. Musíš na nich ještě chud tři kola vydržet. Teď mě předjel, ty vole. Sainz se propadl až na sedmý místo. Tady bojuje se Strollem. Už ho dává. Už ho dává. No dobře ho dál, ty vole, ale... Understood, understood.
Copy. Tak je zahřeje Valtteri pěkně. We need to slow down. Copy. No jo, ty blbý týmy si mohli dovolit nasadit hardy, no. Já jsem nasadil hardy, ale... Nemám rychlost. We need to get these tires to last. Ty vole, 18-2, to musíme se zatlačit, to není možné. To je moc velký pijánko. Devlí se za prdelí, jo. You're good to push. Coming. Protože... Že ještě nevrpěte. So you can push a bit more. Copy. To chce nějakou pořádnou bouračku. Jsme se sjeli do jedné kupy.
To já to snad zrychlím, to umírání od nohou, to je to velká cena. Jsme teprve v půlce budeme další kola. Look after your tires. Copy. De Vries na hardech, vole, je rychlejší než já na vojtech hardech, rychlejší než já na čerstvých médiích. Tak to je hodně špatné. Ne? Musím přitlačit. Musíš Valtteri přitlačit, vole, jinak to nejde. Piastri šel do boxu.
No, yes. Copy. More charge. Copy. Charge. Oh yeah, copy. No overtake. Copy. Charge. Copy. More charge? Yeah, copy. More push, more push. Copy. A Russell v boxech, ale jdu po druhý do boxu, no, to jsou krátký boxy. Já dobíjím ty vole, jezdím lepší šasy, než když jsem, to měl neutrál, vole. To je teda hodně divný, vole.
overtake now. Copy. Okay, Valtteri, we need to slow down. Copy that. We can slow down a bit. Copy. How many boxes left? Box. Copy, box. Vždycky musím to manažovat. Dvě kola to dát naplno, pak to bude tři kola dobí. Ajajaj. Ty pičo. No more overtake. Big chunt. Watch out for debris. Box. Copy. Copy that. Copy, Joe. Tak jeden je odbavený. Okay, coming out. Tej druhej, vole. Okay, mode charge. Copy. Počkej. Už to nešlo zrušit. Understood. Charge on. You can start to push more. Yeah, copy. Yeah.
A jo, ten Devries jede dál, jo. A. Tak to já myslím, že bude safety car, ty vole. Jsem šel do boxu, bych měl ještě 20-10 km vydržel. Benio, co je? Co je? Co ty kloučku? Chceš vydržet ještě, ale ještě půl hoďky. Ještě půl hoďky. No, co je? No, Benio. Co pak? Co je? Co pak? Tires. Yeah, copy. Co je? Co? To kde? Šup? Nebo travu? Hele, lehni si a lež. No overtake.
už nemám. Nic jen, tak už bude konec, ještě 20 kol. To push for now. Copy. Science and Boxer. Piastri jde jak pomalu, člověče. Kurva, že by Alonso vyhrál? No, ten půjde ještě do boxu. Že padne za Pereze. To jsou vstupy 23, 23, 25, 10. To je půl minuta, půl minuta, půl minuta. Dvě minuty, vole. Ty krás. Dvě kola. Počkej čas. 15:01. To se mi líbí. Jde do boxu Alonso. We need to get these tires to last. Understood.
ty hásy, ale ty jezdějí 7. 8. to není normální. Ani i Russell je za ním. Žou, vole, 13,5. No more overtake? Copy. No overtake. Copy. No charge? Okay. Charge on, charge on. Yeah, copy. Valtteri, you can work your tires more. Copy that. Look after your tires. Copy. Push. Copy. Mold race. Copy. Už mám před sebou Pestryho. Thank you.
Albon šipe boxy. Takže tady na úrovni byl Tsunody. Mode charge. Copy. We need to slow down. Copy. Yes, copy. Watch Q. Okay. And lift off. Yeah. Yeah, Albon už byl v boxe, jako. Mm-hmm.
Both charged. Copy. You can work your tyres more. Copy. Valtteri, confirm we need some lift off. Copy. Albo on to brzdí, ten pravý, ten schořel jak papír, vole. Ještě pár do boxů, vole. Valtteri, close the gap. Okay, Valtteri, we need to slow down. Copy. Thank you.
Tyhle, proč jsme to tam nestrčili? Charge. Copy. We need more lift and coast. Copy. Ach, já musím to zrychlit. Není čas. Tackling turn 3. It's certainly inviting. Tak hurá, vole, jsem předej. And that's 16th place now. Mode charge. Okay. Tyve, Albon už je za ním, jo. We need to start to protect these rear tires. Yep. Four laps more. Copy. Jedno kolo, vole. Bo Albon jede bomby nějaký, vole. Jedno kolo, to dám. Okay, Valtteri, try to build a gap ahead. Okay. How many laps? Final lap. Push, mode push. Verstappen, Perez, Alonso, Leclerc, Sainz. Minutu Magnussen. Dvě kola. Tak nakonec, vole, jsem z 15 na 16, no, hrozný závod. Over the line, also difficult, difficult race, long race. And remember, full switch off.
tak. Flag. A to ví. Vůbec to není špatný výsledek, Valtteri, vole. Čtvrtý od konce. That's a day Joe Guan Yu won't be hoping to repeat. Nezajímá, pokračujem. Tak. Špatný závod. Špatný závod.